Vietnamci v zaměstnání. Tak, koukejte, jak makaj, oba dva, jak kdyby byli dvojčata. Jak kdyby, brácha dvojce, ne? Vy jste bráchové? No, to dvojce. Jak se jmenuje tu brácha? Suman. Co říká? Jak se jmenuješ? Suachuj. Jak? Suachuj. Suachuj? Mě říká Suachuj. Se jmenuješ? Jo. Ja, aha. A ty? Popíše fuk. Jak? Píči fuk se jmenuješ? Dobře. Jo, dobře, aha. A co, líbí se vám ta práce tady, kluci? Ty vole, tak na práce. Mi se nelíbí. Co se stalo? Podívej, cigáni, co stojí? Stojí cigáni. Ty vole, ty kukáři Ukrajina, to robí všechno, to vidí všechno. Moji děle. A ty mě děláš? Dělám. Děláš, tak dělej. To cigáni mají korona. Koruna? Korona. Česká koruna? Ne. Ty vole, ty mě rozumíš. Ty vole, koro. Koro. Koro je tady, koro. Oslepí, ne. No. Ty vole. A co? Ticha. Jakný. A co ty psáci, co chce? Ty pracuješ tady u mě, ne? Snad ne? No, říkat. Tak pracovat. Mě. Co říkat? Tak pracovat. Nemůžu, bolí prsty tady. A čeho? Co jsi dělal? Papa, ty zimu, nebo tak, něco. Kdyby ti chvíš, jakný pravdu, nedeží se rahonil. No. Ty vole, co říká taky hodil, vole, ty vole. Jde se papa hodil. Už jsem tady lidem, když jsem nebylo už sedm, jsem byl v Wuhan. No. A řeknu, že korona stala. Korona jedna. Víš, tak. Jo. Řekl, že vychovat, tak můj brat, ne. Brat. Řekl ho moje, ale když jsi cigán, vůbec jim nedělá. Držu žudu, kurva. Nudnají to vnuk. Řeknu, než jsou, ne? No. Sranda. Tady už se říkáte, už je Natáše. Prděle, my tady chceme dělat. Ale můj odpovědej. Dobře. Dobře, odpovědej mu. Jsi mu na zádio. Vole.